Takže dobrý den, vítá vás Demi a Ready. u nového videa. Tentokrát to bude speciál Za 100 odběratelů. Takže jdeme na to! Díky a jdeme. Bude to 10 faktů o nás dvou. Takže jdeme na to. Jo. A první fakt. Mně je 14 let. Mně je taky 14 let. Bydlím ve městě. Bydlím na vesnici. Náš nejoblíbenější seriál Je Walking Dead! Daryl! Daryl. To jsem já! Mám rád pálivý jídla. Já mám rád prostě jídlo, protože jsem tlustej. Víte, co umí tlustý? Teleportovat se. Dívejte. Poslouchám to, co se mi většinou líbí. Takže to může být kousek od metalu, kousek od repíku, kousek od rocku, kousek od popíku. Prostě všechno, co se mi líbí. No, můj nejoblíbenější prostě zpěvák nebo rapper je Separ, takže neposlouchám nic jiného. Jinak si taky poslechnu jako někdy něco takového, něco klidnějšího, rozumíš? Něco takového dobrýho, do klidu, víš co? Jsme postiženi! Můj sen je přivést si z Austrálie klokana, pak ho vykoupat a nakonec ho ostříhat. Co je? Průbod? Rád šikanuju malý opičky na potkání. Tam je jedna. No pojď sem. Tak co, dáš si ho jinak na? Právě budeme vycházet 9. třídu základní školy. I když to vypadá, jak kdybychom chodili někam do zvláštní. Není pravda. Ne, vidím. Už klidu, klidíme se. Nejoblíbenější energiťák je Monster. Zelený nebo modrý? Řekli jsme, že se sklidníme. A můj nejoblíbenější energiťák je Semtex Cactus. Semtex Cactus. Na závěr bychom vám chtěli poděkovat trošku normálnějším způsobem za těch 100 odběratelů, teď už máme trošku víc, ale i přesto vám strašně děkujeme. Takže moc vám děkujeme a u dalšího videa. Nejspíš skeče zase se uvidíme. Takže čus! Čau!